workshop je pojat komplexně. Nedostanou to pouze výsek z jedné oblasti, to znamená, nebudeme se bavit pouze o právu, nebudeme se bavit pouze o financování, nebudeme se bavit pouze o nefinančním reportingu, ale měl by to být takový one-stop shop pro klienta, jak co nejlépe začít přemýšlet o své strategii ESG. Workshopy jsou určeny pro každého, kdo se bude potýkat s novou regulací, respektive s požadavky trhu, bank a podobně.